Čau lidi, tady je Petr Sochůrek, Kikáč, jsem tady s dalším videem pro Najádu. Tentokrát budeme hrát Modern a Modern je tradičně jeden z mých nejslabších formátů. Asi kvůli tomu, že ho hraju nejmíň a myslím si, že zároveň je vlastně nejpopulárnější a spousta lidí hraje jenom Modern, takže mají nějaký svůj balíček, který mají fakt nahraný. Takže i kdyby třeba nebyly až tak silný někde na Limited nebo nějakým jiným formátu, tak prostě ten svůj balíček znají fakt dobře, mají ho vypimpený a bývá to často dost těžký. Nicméně je to nejpopulárnější formát, takže jsme se dohodli s Najádou, že natočím Modern video. Já teďka poslední dobou hraju Scam, což je považováno za nejlepší balíček. Většina těch karet v tom deku jsou celkem jasný a musíte je hrát, jako například Grief, prostě Ragavan, Bowmaster, Voidwalker, 4 toho Caesar a tak dále, ale je tam pár flex spotů, který se různě liší. Například já hraju 7. Scam. Ještě často se hraje jenom 6x. Dost často nějaký ten skem odsajdovávám, protože prostě po sajdu soupeř má víc odpovědí, je líp připravený, má třeba nějaký leyliny, jiný exilovačky hrobu a tak, ale to první hro mi přijde, že prostě chcete mít to na co nejčastějiš. A ten 7 mi přijde dobrý, ale je možný, že je to chyba. Dále je otázka, jaký hrajete removal, nějaký lidi hrajou bolty. Já hraju push, protože se dost často hraju proti Rhinům a přijde mi to fakt hrozný, když soupeř má prostě ve hře 4-4 a vy máte na ruce bolt a víc docela rozhraje shield red. Ten push to zabije a chvíli jsem hrál 3 terminačky. Výhoda té terminačky je, že má obě dvě barvy, takže můžete pitchnout i do Fury i do Griefa. Ale často se mi stalo, že jsem měl takovou docela pomalejší ruku, měl jsem třeba 2 terminačky na ruce a fakt ten rozdíl v tom, že by to stalo jednu manu. Prostě byl docela velký. Takže hraju jenom push, ale určitě je možný, že závislosti třeba na metagame a tak dále, to může být něco jiného. Zkoušel jsem hrát mainu i ten Modern Collapse, nakonec jsem došel k tomu, že terminace je lepší. První hru, ty hry jsou dost často po nějakém snowballu. Ten instant mi přišel důležitější a ta možnost zabít ten Madrop se mi nestávala až tak často, ale po sajdu mi přijde, že ty hry jsou jakoby pomalejší, ty hry bývají delší, je větší šance, že soupeř bude mít na stole dva nějaký takovýhle, nějaký jednomanový permanent, který chcete zničit. Navíc je posledu třeba lidi mají Pitting Needle, že třeba řeknou exploze a tak. Takže ten klaps je lepší. Obecně prostě hry poslední době bývají delší, víc grindy a navíc se mi líbilo, že mám nějakou další odpověď na nějaký nepříjemný random karty, co v tom formátu jsou. Ať už je to nějaký hardness scales, nebo hrajete proti Hammeru. A tam toho mají spousta. Je třeba to bude zničit amulet, i když teda zrovna proti amuletu je terminačka asi lepší, protože ten titan většinou má haste. Ale tak no, další věc, kterou si nejsem jistý, je, že celkem hraju 3 shield ready. Je možný, že by v základu měl být 0, že by tam měl být 2, že bych celkově měl hrát třeba jenom 2. Dost často se mi stává, že třeba jenom dám dovnitř jednoho a toho třetího nechám v sideu, protože nechcete mít tolik štědropu, hrajete jenom 20 zemí. Ale nějaký matchupy jsou dost grindy a ten shield je prostě brutální, takže si myslím, že celkově je v pohodě na 3, obzvlášť třeba soupeř hraje The One Ring. To je taková docela dobrá odpověď na to, že on pak nemůže moc lízat, že jo, když máte ve hře shield reda. Ale je to něco, čím si nejsem úplně jistý. Další věc, která se liší mezi různýma dequestama, je jestli hrajete Leylinu nebo Hrsu. Já osobně hraju Split, protože v některých matchupech, jako například proti Avmotovi, já tu Leylinu tam ani jakoby nesajduju. Ale Hrsa je super, protože mu to svačí spoustu karet, včetně toho dvoumanového artefaktu, co exiluje. A navíc mi přijde, že do času si chcete líznout třeba 1+1, že v Mirroru ta druhá Leylina už je jako třeba potom na prd a ta Hrsa je jako relativně silná karta, kterou můžete zahrát. Ale jako samozřejmě záleží různě na matchupech a tak. Rozhodně si myslím, že je špatně nehrát žádnou Leylinu, protože ten power toho, že to dáte v nultým kole, je fakt hrozně důležitý třeba proti Living Endu a tak. Ale přijde mi Hrsa lepší než na třetí Leylinu, no. Další věc je Collegant's Command, já jsem ho chvíli zkoušel v mainu, ale jak už jsem zmiňoval s tou terminačkou první hru, ty hry jsou víc o nějakém snowballu a prostě vykonat ten svůj plán co nejlíp. Takže mít prostě 3-manovou kartu bylo dost často takový pomalý, awkward a tak dále. Ale poslední jsou ty hry pomalejší, navíc se mi líbí, že máte další způsob zničit artefakty, což obzvlášť na modu, kde lidi zkoušejí různý věci, bývá dost důležitý. Takže se mi to dvakrát sajdu líbí. No a pak jsou tady ty exploze a čelist. Je taky možný, že bych měl hrát víc třeba explozí nebo víc čelistí.
Ale i přesto, že obě fungují proti Rhinům, tak třeba Chalice funguje na Living End a Exploziva ne. Exploziva jsou zase dobrý na nějaký potvorový deky. Navíc, když hrajete moc Chalicí, tak se mi pak třeba stávalo, že jsem měl Chalice na nula. Nemohl jsem zahrát druhou Chalice na nula, že jo, by se skantrovala a soupeř mi pak dal na konci kola naturalizu nějakou a pak vydal třeba ve svém kole Rhiny a když měl ty Exploze, tak by to bylo lepší. Takže ten split mi přijde dobrý. Zatím momentálně se mi ten decklist líbí, ale rozhodně si nejsem jistý, že je spousta věcma. Ale dneska to budeme hrát takhle. Takže jdeme na to. Budu hrát digu. Já nechci, aby to video bylo asi delší než 2 hodiny. Takže v závislosti na tom, jak dlouho ty mače potrvají, tak tolik budeme hrát kol. Tohle je samozřejmě nepříjemnost toho, když hrajete 4 tady ty karty. Nemyslím si, že i kdybych měl 3, tak bych si to kýpnul, ale... Tak je otázka, jestli se nechám bat kryptu nebo fečku. Nemyslím si, že to je až tak velký rozdíl. Mám deku Croxu. Mám závislosti na to, co se líznu, tak mi může víc životu ubrat, ať se nechám jakokoliv z nich. A myslím si, že takhle je to asi lepší. Myslím si, že budu mít dostatek karet v hrobě na Croxu stejně, ale takhle je to větší šance, že budu mít prostě víc životu. Nicméně je možný, že tady budu hrát swampu a pak se třeba budu muset dát za 2. Když to vlastně je stejně úplně jedno, co to bylo, ale prostě takhle budu mít životu. Soupeř má zabíječky a kadna. Jako zabíječky mi až tolik nevadí, protože mám prostě Bowmastera Griefa, který jsou 2 za 1 a ten kard může být teoreticky nepříjemný. Když si prostě zahodím to nejvíc individuální kartu. Já si myslím, že tady ten back by mohl hrát nějaký Field of Ruin nebo něco takového, takže bych měl být opatrný s tím, jestli tady budu fetchovat swampu nebo ne. Myslím si, že je lepší asi hledat kryptu. V takovém případě asi prostě zahraju kryptu. A to fakt nechci, abych si tady prostě hledal swampu kvůli tomu, abych si nechal pár životů a pak dostal Field of Ruin a neměl jsem červenou. Samozřejmě je možný, že on bude hrát nějaký vysávání a prohrál na to potenciálně, ale... Ale to zahrál. Měl to na ruce předtím? Neměl. Jsem genius. Když mi to teďka zabije, jak se budu moc spojit rakovanem, to je docela příjemný. Nevím teda, proč to udělal. To nechápu, ale... Jo, on asi nechtěl dostat skimmen. Ale je tam potenciál na toho Ragavana. Nevím, no. Ale jako je pravda, že skim by ho možná nějak osvačil. Těžko říct. No, asi si prostě najdu tu kryptu. Nebudu tady nic vymýšlet. Dám si teda hodně damage, ale úplně se nebojím, že by mi nějak vysal. No, zahodím mu tu instantní, takže Ragavan ho může jezdit. Další věc je nejenom barva, ale já hraju jenom 3 swampy, takže když mi pak bude bora, tak už se nebudu moc co najít, to je jako další důvod. Tady to zabije na malý potvory, takže aby zabil Griefa, tak musí dát za 4. Stejně ho tam asi pošlu prostě. Už jsem dost zdrav na to, aby si lízl něco dobrýho.
Ještě mu vezmu prostě ten bačí strst. Tohle asi nechce, aby úplně měl. No, tak to znamená, že ta Ragavana asi nechám, nechce asi, aby mě ho úplně zabil. Samozřejmě může potrestat nějaký discard, ale přijde mi, že Ragavan je o dost lepší než ten Grief a nechce, aby mi umřel. Prodal jsem si zaraz damage, no. Doufám, že mě to nepotrestá nějakou vysávačkou, ale jak vidíte, kdybych si našel sampu místo krypty, tak už bych si teďka nemohl co najít, možná bych ani neměl červenou, takže si myslím, že je v pohodě. Zajímavé, jestli to vypadá vůbec nějaký jako potvor, je to moc, nevím, jaký, možná nějaký grif titána, nebo nevím, uvidíme. Spíš asi prostě hraje samý zabíječky, invoky, discardy, karny a tak dále. No. To mi sice zase pění, ale já si to zahraju, myslím si, že je šance, že něco má. Já vlastně věděl o tom prstu, ono ani nezahral. No jako on se karnem asi může najít nějaký instant bridge nebo něco, což by mohlo být potenciálně dost nebezpečný. To jsem byl vlastně dost lucky, že jsem tu docizu hitnul, protože on kdyby si význul země, tak to může udělat. Tohle je jeden z těch random matchupů, o kterých jsem mluvil, když jsem mluvil o tom balíčku. Že prostě ten Kolagan s Command je fakt super, že máte nějaký jako odpovědi na random bridge a tak. Příšera je samozřejmě lepší, než si líto něco, co nedělá nic, takže si určitě nestěžuju. Já to teda nezabijeme příští kolo, no a tak uvidíme, třeba něco hitnu. Jako soupeř má 0 karet, takže speciální za nic brutálního, tak jsme asi v pohodě. Já jsem to mohl zahrát, to jsem asi měl, měl by 6, 2, 4, 5, no stejně bych asi nezabíjel, ale asi to bylo lepší. Taková otázka, já ho pak stejně zabijím příští kolo, ale může mít jako nějakou damnaci nebo něco. Jestli toho Bombmastera vůbec chci hrát. Na druhou stranu, když si Rizzy nějaký jako spotrimoval, tak mu může dát okolo navíc. A se ho prostě zahraju. Myslím si, že ta šance, že hraje damačku, není až tak velká a to, že si Rizzy spotrimoval, bylo mi okolo víc a pak na něčem by se asi hraje větší roli. Navíc si můžu líznout a dalšího Bombmastera třeba nebo tak, abych ho zabil. A kdyby měl tu damnačku, tak Ragavan mi zůstala na ruce, takže to bylo vlastně celkem jasný. No kdybych ho zahrál jiný kolo, tak už jsem ho zabil, to bylo takový dost střední. To asi nemůžu nahrát, co? Jako Emrakovo by byl nepříjemný. On by vlastně až tak dobrý nebyl, ale... Tak co si týzl, kámo? Ne, to fakt není možný. Já dostanem tím bridgem a prohrám na to, že jsem nezahral toho Bowmastera. To je neuvěřitelný. Já nehraju bolty, takže můj jediný out je Kroxa. Vlastně Bowmaster ještě. Mně vůbec nedošlo, že ten Amas token dá damage víc, to je fakt... Bože. To je prostě pokaždý stejný, to je. Vždycky děláte jednu nějaký, nějak se zaměstíte na něčem, uděláte chybku a samozřejmě hnedka vás to přistá. Nevím, jestli mám v balíčku nějakou kartu, kterou by nebyl schopný zahrát, aby tady pomáhá stromu útočit. Mě se něčem zabije, ne, teďka prostě. Jako balistou nebo něčím. Jo.
jsem mrtvý prostě. To fakt není možný. Samovám, doufám, že mi to nebude stát mač. Tak tohle je určitě dobrý. Šíber je to asi taky v pohodě. Je mi sice úplně 4. Já nevím, jestli on může mít posadit třeba nějakého Shieldreda, jako to si říkám, že by tam asi mohl mít, navíc se bojím nějaký Clayline a tak. Asi nepotřebuji úplně 4 Fury, vydám nějaký tady ty karty, protože se trochu bojím, že mě soupeř bude svačit. Nevím, co ty zabíječky, jo. Problém je, že tohle je určitě špatný. To nevím jistě, že toho Shieldreda má, a i když ho má, tak mi to třeba může zahodit tu terminačku. Už často to bude mrtvý, na druhou stranu to můžu jako zahodit do nějakého toho Griefa nebo Fury. Jsem na play, to chci asi spíš mít jako radši proaktivní kartu, než reaktivní. Tady proti nějakému kontrolu. Fury asi 4x nechci. Přemýšlím na tou Hrsou, no. Jo, já tam se ještě musím dát jednu kartu. Tam dám asi tu Fury prostě, no. Možná je ta terminačka lepší, že můžu zahodit do Griefa, má 60 karet. Je úplně optimální ruka, ale samozřejmě je to keep. Asi budu hledat zase Bloodcrypty ze stejného důvodu jako minulé. Vypadá to, že týpek těch bouraček hraje fakt hodně. Asi jsem ho nasadil Bloodmoon, abych mu svačil ty... Ale nevím, jestli jako na tu kartu to stačí. Ty kabelkofry, jsem chtěl říct. Jo, on hraje Wandering, to jsem asi mohl vytušit, že ho bude hrát, ale jako ten Shieldred je určitě dobrý. Mu vezmu to od Cizu. On mi to od Cizu vezme asi Poumastera. Což jako mi možná vlastně ani nevadí. Na druhou stranu chci mít nějaký tlak. Možná bych měl si ten March, mu pak na to od Cizu vezme Poumastera. Jako nejsilnější karta je ten ring, no. Momentálně na ní mám Shieldreda. Potom stráně si můžu líznout něco na toho Griefa. Jestli líznout dvě země z vršku, tak... Asi mu vezmu ten ring. To je taková nejvíc nebezpečná karta. Chápu, že mám toho Shieldreda, jenomže on mám deku hrozně moc zavění a prostě se pak vždycky zavění na Shieldreda a tím ringem je sundá. Ale tak to vlastně budu moc dát do hry toho Boomastera, tak to je docela dobrý. Takže mi zahodí ty zbylý karty, toho se úplně nebojím, když mám málo zemí. Mě neukázal žádnou tu boračku těch zemí, takže asi si najdu... Problém je, že pak když si lízne a zbouráme tu Bloodcryptu jednu, tak prostě pak nebudu mít červenou, no. Já to vlastně nemusím odpalovat rovnou, protože zahrál Urborg. Tak co kámo, hrstičku mi nechal, jo. Tak to se možná lízne něco dobrýho týpek, to.
Já si myslím, že většina je dobrých herectví, 4. A chci začít nabíjet tu hrsu, navíc jistotu toho, co nechám, tak mám jako větší šance hitnout kartu, kterou si jakoby líznu, nebo uvidím o kartu víc. Nevýhoda samozřejmě je, když on si lízne další tocízo a zahodí mi tu svoji a už mám takovou kartu na ruce, ale přijde mi, že celkově je lepší prostě zahrát tu hrsu. Začít ji nabíjet. Další taky výhoda je, když si líznu druhou tocízo třeba, tak budu moct prostě double spellovat, je to víc manově efektivní. Kdyby měl soupeř 3 země, tak určitě zahrát tu tocízo, protože hraje Karna i Ring. Tam jsem to nějak blbě nespočítal. Teďka mu to dává jenom 3 many stejně, že jo? Jako je OK, kdyby měl dvě dobré karty, no. Uvidíme, co se bude dít. Je takhle, takže on měl 4 země, to mě vlastně nenapadlo vůbec, že tady to vlastně dává dvě tady na to. Tak to asi nic neměl, ale možná má invoke. To je docela dobrý kombo tady tohle, to je sím. To je klasicky jako ten balíček, který jako neznáte, takže to nehrajete úplně optimálně, protože nevíte moc o co go. Na druhou stranu je asi důvod, proč ten balíček nehraje. Jako první jsem to odevzdal, no. Ale to je docela dobrý, tomu aspoň můžu rovnout. Já jsem viděl, že ta hrsička k něčemu bude. Nemá nic. Na jednu stranu dobrý, na druhou stranu se vysnul, no. Chtělo by to něco dobrýho. Buď scam, abych mohl prostě dát aspoň griefa do hry, anebo nějakou levnou potvoru, abych mohl tady začít tlačit to hrsou, no. Otázka, jestli vůbec tohle chci odpalovat. Asi jo, protože jedna země mi se ničeho nepomůže. A aspoň větší šance si líznout něco z těch aktivních karet. No ne, že by to bylo nějak jako ultra skvělý, ale aspoň můžu tady začít něco nějak dělat. Je to nějaký blok. Týpek nic nemá. Koruna dobře, to pak přijde taplý. No a snad si nic netopikne, no. Tady v následujících pár kolech. Tam teďka nám zapije, bude mít 6, budu moc removnout toho hrsou, takže ho zabijím na dvě útoky v podstatě. Samozřejmě má dost živých draw, jakýkoliv Ring nebo Karn. Byl dost nepříjemný. Jsem mimochodem rád, že jsem vzal ten Ring. Vypadá to, že si jen celý znal týpek. Možná jsem na nás ten Blood Moon, no, těžko říct. OK, tohle ještě v pohodě. Vypadá to, že asi nic nemá týpek. Nebo? Co to je? Co to je? Edit. Non-token, tak to asi radši obětuju tu hrsu, ne? Takže když si přijdu o grífa. Přemýšlím si tam jaký. Tak tamhle asi potřebuji jenom bytost.
ani špatný. Tohle je dobrý, když by si říct nějakou další zabíječku, že mám prostě bytosti navíc, no. Samozřejmě tam řeší nějaké problematické karty, ale je to aspoň něco, co můžu zahrát a řešit nějaké situace. Já nevím, kolik tam má jakože fakt brutálních karet, který mi prostě sundají asi jako celkem dost. U Master ještě v pohodě. Tím nějakého Shieldreda nebo nic takového jsem neviděl. A jako on tam asi bude mít něco tady, jako dvakrát něco takového. Já nechápu, že to zahrál ve svým kole, mohl tady střelit do toho a pak teda byl bloknout. Já jsem si teda vyšel s kem, takže by to pro ně dopadlo špatně, ale nevím, přišlo mi to nějaký takový podezřelý zabíjet. Nechápu. To je na jedničku místo grífa, asi se jako myslel, že tohle budu mít, nebo fakt nevím. Zahraj, sorcery, zabíjení a umři. Okay. Ukázal mi Bowmastera. Čecha dělá trochu horší Ragavany, ale i tak si myslím, že Ragavan je pořád dobrý. Ale nevěděl jsem žádnou Leilainu nebo nic takového, tak je možný, že tady ty karty jsou lepší. Tohle je asi OK, docela špatně se to zabíjí srdcem zabíjením a ukázal mi, jak se dělá něco s hrobem. Mi to přijde v pohodě. Je možný, že chci na drog, možná ta Fury není tak dobrá vlastně. Je možný, že na drog chci vyndat jednu zemi, protože soupeř má discard, spoustu zabíjení a bude to dost grindy. Ty aktivní země vyndávat určitě nechci, když má to bourání, ale můžu teoreticky vyndat třeba katakomby. Taky jsem mluvil o tom Blood Moonu, ale mi nepřišlo, že by ty jeho země nějak jako extrémně něco dělali. Zkusím to takhle. Samozřejmě teďka dostanu Leilainu, že jo, to je jasný. Samozřejmě musím nechat. Fable v tomhle mečovu brutální. Leilainu má, takže jsem... Ono je jako celkem jasný, že jí hraju, no, ale otázka, kolikrát jí třeba nasajdu a tak, jako když jí má jenom dvakrát, tak ta šance není až tak vysoká. Aspoň mám ty dva fieldy, abych tady mohl zahazovat. No, než jí dám to odcízu, za prvý, když bude mít jenom sorcery zabíjení, tak toho Ragavana můžu možná dashovat a třeba má jenom jakoby jedno. Nevím, těch zabíječek Bowmasteru, tak tam má hrozně moc, nepříjemně moc dobrý, tam prostě teďka bouknout Ragavana. Klinkturas a Edict. A tak tomu prostě zahájím ten Edict, no. Co já si budu myšlet. Fable, to je hrozná brutalita. Takže máte v deku Fable, je fakt super, protože přesně když se stane tohle, tak pořád můžete tady ty karty do toho Fable zahodit. Takže to není až tak strašný. Samozřejmě to není optimální, ale není to jako, že si říčíte úplně mrtvý karty. Víznou zabíječku další. Se dá svítit. Command je přesto, že nemám vlastní hrob, je pořád OK. Řešíte nějaký ten scénář s tím bridgem někdy v budoucnu možná. Trochu se bojím, že dostanu ringem, no. Já tak jediný čeho se bojím. Shieldred by byl samozřejmě jaký nepříjemný. Ale pokud to má prostě jenom nějaký reaktivní, tak ty dva Fable by ho možná mohli sundat, no. Vidíme. To je problém se sejdováním proti takovým dekům, že prostě když tam má toho Shieldreda, tak jakoby to moc ani neřeší to, že máte tu terminačku v deku. Protože on má to odcízy, takže když mu to vadí, tak to třeba může zahodit. A když to Shieldreda nemá, tak vám ji nechá na ruce a máte prostě ring. Karn. Máte prostě mrtvou kartu. A neukázal mi ho ve druhý, takže mi to přijde OK, že tam nemám, ale je samozřejmě možný, že na něj prohraju.
Tohle sice umožňuje grief, ale to si myslím, že je stejně reálný, takže je to asi horší než prostě frčka. Vidím tyhle dvě. Grief. Tu kartu, co na ruce má, neznám. Můžu dát prostě Fable s Ragavanem. Jakoby jde o to, že on dost pravděpodobně bude příští kolo používat Karna. Takže je větší šance, že něco trefím griefem, protože měl to draw, co má, jakoby tu kartu, co má na ruce teď, a jakoby jeho další draw. Samozřejmě on to tím Karnem hledat nemusí, ale to znamená, že opak nějak projíždíme, to pro něj docela nebezpečný, takže si myslím, že on skoro určitě bude hledat. Takže je větší šance, že trefím tím griefem, na druhou stranu teďka na ruce může mít něco prostě dobrýho a já jsem jako nezahrál toho griefa, no. Další věc je, že když s tím Fable, co na ruce počkám, tak to může být lepší, protože momentálně nechci moc zahazovat žádný karty, ale budu mít víc zdrojů na to prostě si nalízat něco špatného a pak to zahodit do toho Fable. Něco, jakoby, něco mi říká, že mám zahrát toho griefa, ale je možný, že tady ty dvě jsou lepší, tady ty dvě karty jsou lepší. A já si myslím, že budu mít nějaký spell. A když ne, tak to asi nějaký pojedem. To se nevěděl, ne? Probí. On když si lízne nějaký spell, tak hodně z nich stejně může jako zahrát. Takže to není až takový rozdíl. Vlastně mu umožním tu kartu zahrát a pokud nějakou na roce má, když to griefa nezahraju. Nevím, jako bylo docela kous. Zase jako kdybych věděl, že myslím, tak asi zahrát tyhle dvě karty bylo jako trochu lepší, jo. Ensnaring Bridge. To teďka zrovna nic moc neřeší pro tebe, kámo. To je přesně ono, já jsem za začátku hlal jeden komand a pak jsem prostě hlal proti takhle nějaké random pickům. A fakt mi chyběl nějaký další způsob, jak zničit artefakty. A tohle je prostě dobrý v nějaké ve spoustě random matchupech, takže to přijde fakt dobrý hrát. Okej. Okay. A jestli tady slyšíte nějaký zvuky, tak to je pračka, ale doufám, že tady slyšíte moc na hlas, se omlouvám. Šokard na měl, jo. Já, jakoby ten kard na jednom nic moc nedělá, takže teoreticky ho můžu projet jenom griefem a ragovanem projet soupeře. A nemyslím si, že v tom máš takový moc rozdíl, ale zbytečně se to může nějak pokazit. Tak mu ho prostě zabiju. Pokazit ve smyslu, že prostě ho si jdu na jedna a ono plusne a příští kolo budu dělat co? Pojedu do něj jenom jednou bytostí, on si líznost potremoval a najednou mám kartu navíc. A nebo do něj pojedu dvouma bytostma a vlastně mi to stalo víc damage, než když ho zabiju teď. Takže ho prostě zabiju a mám klid. No, jestli se nevíš nic moc dobrýho, tak by to mělo být v pohodě. Nevím, jestli těch bridgeů hraju víc než jeden, ale nějakou normální fairovou hru bych měl být schopný asi vyhrát. Samozřejmě, když mi teďka dá ringem, to bude blbý. Ale pokud ne, tak už budu schopný v drawstepu mu zahazovat karty přes Reflection a Griefa, takže to by mohlo být dobrý. Už teda nebudu schopný najít, což je trošku unfortunate. Co se stalo? Tam se zabil, ok. Mám relativně pomalý klok, ale ne až tak moc, takže si myslím, že je. To je zase líznou druhého ragovaná, mě ani tak nevadí, už to může zahodit do Fable. Fable je fakt neskutečná karta, to prostě dělá prostě úplně všechno. Takže nemá nic.
Myslíš něco relativně OK, tak bych ho možná mohl být schopný zabít na dva útoky. Co tam děje? Má nějakého kompaniona nebo co? On tohle něco dělá? Nevím, co se tady děje. Jo, má to vlastně, to jsem zapomněl. Tak to je trochu jako nepříjemný, no, že má kartu navíc. To jsem trošku zapsal, tohle je v pohodě. A to je za 5, takže si nebudeme moci zjistit. Já přemýšlím nad tím, že když si líznu zemi, tak tomu budu moc dát haste a projet ho za hodně, ale to stejně neřeší můj clock. Takže já si ty karty asi prostě obě nechám, zbytečně bych mohl nějak vyfladovat. Tady bylo lepší skopírovat toho goblina, abych měl manu navíc. To byla chyba. Takže by to hrál nějakou extra roli, ale bylo to lepší. No a příští kolem mrtvej, tak uvidíme, co se lízne. Pomalý, ale pořád v klidu. Otázka je, jestli chci dát dohry tu Fury, protože stejně můžu dát hejst příští kolo, že jo? A můžu mít teoreticky nějakou další donaci. A když mi dá to cízo, tak je stejně mrtvej. Jako tohle se zahraju dobře, když si lízně nějaký ledný spol, tak se pak může líznout kartu navíc tím klingem a může mít docela dost many tady. To mi přijde docela dobrý to zahrát, že to zastavuje ten kling. A many mám stejně dostatek pořád. Nemám jí teda dostatek na to, aby zahrál Fury, Jelly, Haste a Hasteová Ragavana, ale přijde mi, že ten způsob, jak se to nějak podělá, involvuje ten kling, tak mi přijde docela dobrý ho zastavit. Má 0 karet, takže mrtvej. Nice. Trochu se stydím potom, jak jsem dohrál tý první hře, ale jsem rád, že jsem stejně vyhrál, takže... Takže pohoda. Začínáme. Jako mám první kolo Ragavana, ale nemám, když mám zabije, to je blbý, ale jako můžu brát prostě grífem, když to teda bude 2 za 1 a zahodit mu něco nepříjemného. A já si OK. Zahodím asi Shieldra do toho, protože když si nějaký skem, tak radši budu mít to grífa na ruce. A když se dostanu na 4 many, tak prostě to grífa můžu také zaharkástit. A kdo přijde lepší. A je teoreticky možný, že budu chtít jakoby griefovat dvakrát. Že když si hraje nějaký kombo nebo něco takového, nebo jestli má 2 zabíječky. A budu se prostě spolíhat na toho Ragavana. Hraje asi raj na to vypadá. A no, tomu prostě musím zahodit tohle, no. Co zajímavá nová karta, ta 3-2 flash. Se docela často hraje v těch rajnech. Nevím, jak moc dobrý je to celkové, přijde mi, že dost často je to prostě 3-2 za 3, ale zrovna ten můj balíček
má dost triggerability a tak dále, tak tam je to docela dobrý tady to. Ostra nevím, se čeho to hrajou, jako při Muruk tady tak mi pořád přijde lepší, ale hraje to proti mě super docela často. Samozřejmě jsem si znovu ještě reagovaná. Možná si soupeří to zabíjení, to bych se ani vlastně nezlobil toho teďka. A se mi dal zemi z bajíčka, abych měl ještě šanci něco tady trefit, to je všaký divný. No nic. Asi nevidím důvod ho grífovat, takže pásuju. Jestli říct o zemi, tak příští kolo můžu hrát asi grífa, potenciálně, takže... Warrior revealed. Tak co, kámo, máš něco? To jsem nechtěl vidět. To má asi další Ferris. To nebylo špatný. Tak asi nejdřív zautočím. Uvidím, co udělá soupeř. Proč se dává zarovat to? Tady vždycky můžu zahrát Outburst. To je docela funny. A nad tím griefem můžu zahodit tu Frost of Negation. Takže to prostě asi udělám, ne? Jako je možný, že ta Fury je z nějakého důvodu lepší, nějak později proti němu, ale já ty se mi tady nechce moc nějak důmat. Prostě to dělám takhle a doufám, že to klapne. Musí to vždycky správně nastekovat, abyste nejdřív zahodili kartu a až potom zahráli ten Undying Evil, abyste mu mohli zahodit tu kartu, která vám to kombo jakoby zastavuje, no. On je to celkem jasný, ale pokud jste to nikdy neudělali, tak se to určitě může nějakým způsobem pokazit, tak na to upozorňuji. No, a stát se super s trošku víc zraně. Když říkuje se jízne, tak pořád mám Fury, takže bych měl nějaký auty, že si jízne další tady skem nebo něco. Ale rozhodně bych to nechtěl vidět, no. Když myslím jedno kolo, tak už se cítím docela komfortně, protože už budu mít 4 many přes ty treasury, tak už pak budu moc třeba hardcastovat tu Fury. Tak hlavně doufám, že teďka se to prostě nelíz. OK. To vidím rád. Já si myslím, že tu první hru jsou tady tyhle fakt strašně dobrý, takže mi to přijde fakt dobrý hrát a 7x vypadá, tady se úplně slíznul. Možná má jenom tu 3-2 a se tady vyměnit s Dragovanem, to je samozřejmě jaký možný. Ale oni se vždycky jsou ten Outburst, takže... OK. S tím jsem v pohodě. Tak, teď je otázka, co s tím. Problém je toho, když zahraju Ragavana, je ten, že pak vlastně nemůžu dát tu Fury do hry a když si lízne ty Raina, tak to ještě může být nepříjemný. A ta Fury se mu bude fakt blbě řešit. Nemá ani 5 mana, aby mu dát svoji Fury. Když si lízne ty Raina, tak se to aspoň toto vymění, protože to bude prostě 4-4 double strike. Přijde mi, že to je dobrý to dát prostě do hry. Jako jsem subtlety nějak nebo co? Na ruce Bosejžu, nevím. Píše možná smutný. Nějaký nepatrný rozdíl mezi Undying Evilem a tady tímhle. Undying Evil vám umožňuje to bytost mít antaplu, což jako je občas dost relevantní, když chcete prostě blokovat od třeba Ragavana v první nebo tak. Ale jakmile už na té bytosti máte counter, tak vlastně ten Undying Evil znova na to bytost nefunguje. Když se jako může stát, že prostě dáte Undying Evil, pak máte na ruce další, ono vám zabíjí, nemůžete se to zachránit, tak to dělá tady tuhle kartu jako by asi lepší.
ale oboje mají své výhody a nevýhody. Ale tohle je jako celkově trochu lepší, no. Proti Rhinům, co mám si Shieldrady, 4-5, je dost dobrá proti 4-4. Tohle to stejný. Star City zabíjení se mi až tolik nelíbí, Blood Moon se mi až tolik taky nelíbí, protože oni mají fakt velký clock, takže dost často to zahrajete, oni vám jen nespáte krajina, nějak vás projedou, navíc hrajou i basic, i mají bossage, způsoby jak to řešit. A samozřejmě občas ho tím můžete jako nějak sundat. Ale celkově se mi ta karta až tolik nelíbí. A Bowmaster mi přijde strašný, to proti němu nic nedělá. Oni teda hrají Lorion Revealed, ale to, že ta hra takhle probíhá, se nestává až tak často a většinou je to prostě Dragon Father proti ním. Aha. Jo, a toho Vigblockera taky nějak moc, zrovna dvakrát nemusím. Mají Shock za manu, mají Fire Ice. Dost často vás jakoby dost tlačej, takže si nemůžete dovolit prostě zahrát play za dvě many, která neřeší board. Mají Fury, což je taky jakoby špatný proti tomu, protože to prostě má dva dozadu, může vám to zabít token z Fable a toho Doty Vigblockera. Je dokonce možný, že si jde Molten Collapse místo toho Voidwalkera. Ale zase jakoby Voidwalker je fakt silná karta a nějaký tam asi jakoby chcete mít, obzvlášť když necháváte 7 tady těch. Takže si nejsem úplně jistý. Kdybych viděl Murktida, tak bych tam to dal určitě, ale vzhledem tomu, že by v mainu ukázal ty fashionový 3 dvojky, tak si myslím, že to možná nechci. To, že jí má teda, znamená, že bych možná mohl zvážit ten command. Takže teda zní šíleně, protože 4-4 a na druhou stranu ten matchup je dost grindy. Můžu mu nějak zabít tu 3-2 a vrátit si něco svýho. Možná to není ještě tak různý. Že bych jeden zkusil. OK, zkusíme jeden a uvidíme. Tak já dost reaktivní ruka, ale myslím si, že to musím nechat. Tak co kámo, co tam skrýváš? Co tam skrýváš? Super smulgeroval, což je dobrý samozřejmě proti mojí ruce. Protože budu měnit jedna za jedna, mám odpověď na ty rajny, co flashbacknu, OK. Zabíječka mi moc nevadí, protože mám tohleto. Asi moc hodně ten Lorion Reveal, protože on se může začít jít za trojdropy a třeba nebude mít země a to, že si bude moc najít země, bude pro něj dobrý a na pěti mana, jak mi přijde, že obojí tak podobně silný. Tak mu prostě zahodím tohle. Teď si jsem kolagan skvál místo do toho a budu smutnej. Fury není ideální, ale vlastně to není ani tak špatný draw, že mám fakt jakoby hodně zemí. A časem na to dojde prostě. Otázka, jestli mu chci dát teďka tou procízou. To asi jo. Počkejte, on celý jsme tohle. No to už měl, No, asi mu tím dám prostě. OK. Zahodím Fury, to je prostě silnější karta. Na toho se moc nebojím. Fury může být prostě 2 za 1. Což když ta hra bude dlouhá, tak je to důležitější než to, že tam to je nějak levnější nebo něco. A ta hra může prostě dojít na to, kdo si lízne víc nějakých akčních karet a to, že je to prostě 2-1 hraje větší roli mnohem. I když to teďka může vypadat divně, protože je dost daleko od toho, že to může zahrát.
teďka ještě nevyskočí, ale... Jako samozřejmě argument to do té hry dát, protože super si může líznout nějakou Force of Negation nebo něco. A pak mi to skantruje. Na druhou stranu si může mít nějaký bossage nebo boraní artefaktů, který oni dost často jakoby sajdujou. Tak se mi to tam nechce do toho úplně házet, no. Jako když mi dá to Force of Negation, tak to znamená, že aspoň můžu udělat tohleto tady s tímhle. Asi v pohodě. Kdyby mi dal fakt tím boraní, tak si připadám jak idiot. Navíc, jak to dost grindy matchup, mám to odcizy a tak, tak ta Force of Negation není moc dobrá, tak si myslím, že je dost velká šance, že ji odsedoval. A právě, aby tam dal ty bourání. Tohle bych měl mimochodem asi fetchovat hnedka, protože mi ukázal to 3-2, to jsem trošku pozapomněl, naštěstí jí nemá. Ale je to určitě něco, na čím bych možná měl přemýšlet. Hahaha. Okej. Okay. Vzhledem k tomu vím, že tady to přijde, tak to je asi dost dobrý. Já jsem mohl zahrát ty exploziva předtím, protože se může stát, že mi to pak na konci kola zbourá a pak ty exploziva nebudu mít ve hře. Protože teďka to nebudu zahrát, že to stojí 0 a skantruje se to, ale oni tam hrajou takový to za 4 many zbory, to je 2 artefakty nebo enchantmenty a to by bylo fakt strašný, kdyby to zboural obojí. To si zahrou prostě. Takže takhle si je lepší. Samozřejmě se může stát, že teďka nějak zbůrá něčím, tam to vyskočí, pak budu ztrát, jakoby, ztratil jsem čas, že se nemůžu rovnou dát explozivu a přelostanu za 8, můžu na to nějak teoreticky prohrát. Vlastně ani nedá za 8, to nemá hejst, co tady malo. Ale přijdu trochu o tempo, že to nebudu moc rovnou zbůrat, ale to mi přijde jakoby v pohodě. Kdyby jmenoval ty zbůry dvě, tak bych si fakt připadal jako idiot. Takže mi to takhle přišlo v pohodě. Já se úplně nechce zahazovat tu Fury. V ideálním případě bych ji zahral na 6 manách. A pak dal i ten Not Dead After All. Jak já to teď udělám? No jakoby jedna možnost je prostě dát Fury. Jednoho střelit, pak zautočí. Asi se nechá dát za 4 a pak dát druhou Fury. Problém toho je, že když prostě má teďka outburst, tak se to může dost nějak pokazit. Když dám prostě explosiva, tak mi může dát to 3-2 teoreticky. Jako ještě možnost dát explosiva, odpalit je rovnou. A když mi dá to 3-2, tak dám Fury. A to je pak zase blbý proti outburstu docela. Hra je pro mě moc nic jakoby nemá, takže jsem stejně v pohodě, protože vím, že má tohle, jenom se snažím vymyslet, jak je to nejlepší udělat. Ještě jako kdyby měl subtlety, já jsem zahrál Fury, tak to je úplně strašný. Asi zahraju tohle prostě. To mi tak nejvíc safe. A když jsem tam udělal, tak mi to v upkeepu prostě odpalen. Když dostanu to 3-2, tak se aspoň zatapuje a pak mu můžu dát tou Fury. No. Že je v pohodě. Se ta Fury jakoby dost možná nic nezastřelí. Už mu to teďka prostě zbůrám, ale fakt nechce, aby mě nějak daleko šel něčím šíleným. Ok, jsem prvou, ok.
jsem to ostřelen a to aspoň dobrý, že, tom, že mám nějaké cíl na to Fury, ostřelím to teďka, aby nedostal to tři dvojkou. Chodem poslední dobou moc nevídám Endurance, asi ty lidi mi se toho prostě hrali tu tři dvojku, tak to moc tam nedostávám. Velký finish. Přesně mám další Fury, takže jsem dost v pohodě. A otázka, jestli je lepší mít Fable nebo Terminačku. Asi Fable mi přijde lepší, když to tam pak můžu nějak točit s těma Furyma. Navíc je to prostě víc karet celkově. Satlety dostat nemůžu, protože vím, že má ten blesk. Jo, Fury to je docela férová karta. Jako je takový smutný, že se na tom formátu nedá hrát nějaký normální creature decky, protože prostě tady ta karta to úplně houzuje. No. Nevím, co by mi mohl dát, aby to bylo fakt špatný. Možná nějaký Murktide into něco ještě jiného. Za předpokladu, že já si líznu jenom země, by mě mohl teoreticky nějak sundat. Ale myslím si, že jsem v pohodě. A víc ani nemyslím, že to Murktide hraje. Už jsem fakt viděl hodněkrát z jeho deku a to, že tam má tu 3-2 fly, znamená, že musel prostě něco katnout a ten Murktide je takový jakoby flex spot. Já si teda myslím, že je fakt dobrý, že by tam měl být určitě, ale myslím si, že lidi ho vnímají jako něco, co se může katnout. To si asi nechám, asi určitě lepší než random karta. Tak co, líznu si z Outburst. Tam si líznu tohle, OK, to je v pohodě. Pořád 3-2 miny se v cajku. No už by měl vlastně nějak začít jumpovat týpeček. Tak co kámo, zdáš to už? Nice. Máme 2-0, to jsem rád. Možná si hrajeme celou ligu, v závislosti na tom, jak rychle to pojede, no. Nechci, aby to video bylo nějak extra dlouhý, jak jsem říkal. Ale uvidíme. Podíval bych se, kdybychom stihli všech 5 kol, ale 2 kola ještě možná dáme spolu. Myslím si, že Rhinové jsou docela dobrý matchup, ale je možný, že třeba soupeři to nehrou úplně jakoby optimálně, tak mi to tak přijde. Ale začátku jsem fakt těsně prohrával a poslední dobou to většinou zabijím, no. To jsem tak nějak naučil, jak sideovat, tak nějak, jak proti tomu hrát. Ale jak říkám, no, jak soupeři by třeba možná hrál Murktide nebo něco takového, jak by to bylo něco jiného.
Takže těžko říct, jestli ty výsledky odpovídají ty realitě, no. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Doufám nějaký další jiný balíček. Vydání chtějte hrát proti Hemru, protože to většinou prohraju a neumím proti tomu moc hrát, takže bych se to chtěl naučit. Na druhou stranu byste možná viděli, jak to hraju špatně, tak možná lepší, když to tak nebude. A vypadá to, že další Rainové. No, nemám úplně optimální ruku proti Rainům. Výfa se zatím nechám. A ty klíčový katy stojí stejně tři many a možná si říct nějaký skin. Jsem fakt rád, že mám teda na ruce push místo boltu, co si budem povídat. Jestli soupeř hraje Raina. A to, že jo. To je jeden z nejhranějších deků, no. Možná proti tomu hraju úplně nejčastěji. Možná nejčastěji než proti skimu. No teďka už si myslím, že bych mu tím Griefer dát měl, protože prostě když má agenta, tak je to fakt blbý. A Bowmaster je stejně celkem špatný, takže se nedá svítit. Jako měl jsem předtím zahrát asi toho Whitewalkera. Aby se to exilovalo, super, může mít jako Murktaira, to bylo trošku misstep, ale nemyslím si, že to je až tak nějak moc relevantní. Tak doufám, že to Murktaira nemá a že to nějak nepanešne. Super, že vypadá, že nemá moc to. Dispute hra v dnešní době, mainu to mi přijde docela divoký, hraje možná jako starou verzi. Co já mu vezmu, ale oba ty counterovačky řeší Fable. Prostě Negation asi lepší než Dispute, když... Já jsem prostě vezmu to dávám jenom zatřeli tohle do toho, ne? To je celkem jasný. Začím tady přemýšlím. Asi nějak se vyšlím nějakým způsobem, jak dostat Fable do hry, ale to prostě moc nejde. Tak doufám, že ho nějak pojezdím, no. Samozřejmě teďka dostanu agenta do všeho. Jako vždycky. Přelítnu zabíječku. No tak to je fakt nechutný, ale aspoň můžu zahrát ten Fable. On teda může dát obě ty dvě kantrovačky. Takže otázka, jestli vlastně nejlepší dát toho dotyho. Jako bude to 2 za 1 a když si zemi, tak můžu zahrát oba ty voidropy, no. Ale... 3 kantry, ale asi je lepší tlačit, jako no. Třeba on pak ten dispute stejně nic moc dělat nebude a prostě mi tady něco zruší místo, aby dal potvoru do hry. To je tak nechutný si ten Fera, jestli to bych už tady tlačil po šestě, to. Já mám velice push, takže ta fečka jakoby něco dělá, ale on stejně nemá moc bytostí, které bych jim chtěl zabíjet, stejně chci zabíjet ty 4-4. Tak mi stejně asi přijde lepší si prostě fečnout. A pokud je to pravda, tak jsem teda měl asi fečovat rovnou, abych nedostal tu 3-2, když ne, chtěl jsem říct, abych nedostal tu 3-2, ale... Moc zahrát agenta, pak bych chtěl zahrát ten push. Když se to můžu ukázat dispute a tak si nemyslím, že to hraje to 3-2. Doufám, že mi tím teďka nedá. Třeba bych ji vlastně nemohl ani zabít, teda to mi neříkej. Dobrý, jsem se lej. Ne, dobrý, jako samozřejmě je to hrozný, že mi to zabil, ale... jsme se nedostali těm nejhorším scénářem. To je si víc na zabíčky po sobě, to je docela fraje, to. No nic, teďka už se tam prostě bouchnu. Stanu forskou. Vzhledem tomu, jak to dopadlo, kdybych vzal tu forsku, jak by to bylo asi lepší, ale to jsem samozřejmě
nemohl vědět. Mám aspoň dvě zabíječky na ty dvě Rajna, ale rozhodně to není optimální. Teďka otázka, jestli chci zahrát tu kryptu, protože si můžu vzít na další Fable, pak je dobrý mít tu kryptu na ruce, abych ji mohl zahodit. Na druhou stranu se může stát, že si zbytečně dám za dva. Navíc, když to zahraju, tak můžu zahrát Bowmastera s terminačkou a pak když si říznu 3 drop, tak můžu dát jakoby push. Plus 3 drop, což je vlastně teda jenom Fable a v tom případě bylo lepší mít tu kryptu na ruce. Můžu si říznout Griefa nebo Shivrera, to bych si dal zbytečně za dva. Jako přijde mi, že ta šance, že si budu muset dát za dva a že to ještě bude hrát roli, není tak velká a když si říznu Fable, tak budu fakt rád, že jsem si to nechal, takže si to nechám, ale rozhodně se to můžete vždycky vymstít nějak, no. Střední, no. Je za ono ten display, já, že? Okay. No, jako další kantrovačku. Kdyby dostal display, tak by si připadal dost středně. Otázka, jestli jsem vůbec toho Bowmastera měl hrát, protože může mít na ruce nějakou Fury a nebo Lorion Reveal, který by teďka třeba nezahraje. Když to stejně se zahraje, jestli ho má. Ale jako je možný, že on má prostě nějakou špatnou ruku a my jsou tady damage, no. Tak nevím. No stejně bude mít asi Outburst. To nezrušil ten push, jo. To mi přijde nějaký takový prozřelý. Je možný, že jsem to měl čekat, protože jsem tam jako zastavil a zahrát až dvě kola, abych ho vlastně zatapoval. Ale přijde mi dost divný, že nekantroval ten push, protože ta prostě negačka může být dost napřed, je dost drahá. Můžu si řízat bytosti místo toho, musí řízat griefa a zahodit mu ji. Takže tak nedávalo moc smysl, že to nezrušil, ale hrajete proti danou týpkovi na modu, takže jsem to možná měl čekat. Punish na mě to jenom, když si teďka řízal nějaký play, takže je to vlastně asi celkem jedno. To mi možná dává nějakou šanci. Stejně mi dá satlety a půjdu na párek. Mimochodem, tady to je ten moment, kdy se budu muset dát zbytečně za dva, tak doufám, že na to neprohraju. Jako nevím, no. Jako není to poprvé, co jsem byl v podobné situaci a ve většině případů to dopadne tak, že se budete muset dát zbytečně za dva. Ale jakoby je možný, že ty případy, jestli říznete Fable, máte prostě o kartu navíc, jakoby to stojí, no. Těžko říct. Musí to být většinou dost specifický draw. Aby vás to nešlo. A ještě ty dva nevím, že musí hrát roli, ale jakoby je to nepříjemný, no, když se to stane. Možná jsem to měl hrát před útokem, abych, kdyby se tady to stalo, tak bych to pak radši vyměnil tady za dvě bytosti, než tady za to. Ale není to až takový rozdíl podle mě. Ale to asi lepší. Že teďka, kdybych si líznul scam, tak by bylo lepší mít tu Fury na stole. A víc bych jezdil za tři a ne za dva. Takže nevím, no. No teda sice může mít ten Lorion Reveal na ruce, takže možná mít to Bowmaster dobrý. Ale rozhodně jsem se měl minimálně na tím zamyslet. Já jsem na Arbustem a půjdu na párek. Vlastně já jsem udělal tu stejnou chybu zase, teďka mi dá zase dalším tím Merfolkem a já to nebudu mít do bloku, to jsem úplně ment. A jak bože. On má stejně asi kantrovačku. No, kdybych měl dva životy víc, tak by to bylo lepší, to se bude povídat, měl bych odrovna víc. Ach bože. A
Ono to asi bude stejně jedno, ale... Jsou takový ty malý decisiony, že se vám určitě stává, že třeba pohledáte hru a říkáte si, že jste nemohli nic udělat jinak, tak tohle jsou takový právě věci, které dost často se tváří bezvýznamně a pak můžou, u vás můžou stát tu hru, no. Se podívám vrchní kartu jenom. No, kdyby to byla třeba Fury nebo tak, tak bych si připadal trochu blbě, ale za to jsem si viděl země, tak to bylo asi jedno. Jsem na play, takže ten dot je jakoby o něco... Minule, když jsem tam sledoval ten command, tak jsem byl na draw, ten dot je dost horší na draw. A na play občas můžete prostě dát něco jako grief prvním, doty druhým nebo toho císím tu doty a je to docela dobrý, tak mi přijde, že a navíc na play, když máte command a zrovna to nic nedělá, tak je to dost blbý. Přijde mi, že obecně na play chcete mít víc proaktivní karty, které prostě můžete zahrát, nechcete mít moc reaktivní karty, které vám splně na ruce, třeba pak nemůžete nic zahrát. Dáte soupeře čas a máte prostě o kartu míň, není to moc jakoby výhodná propozice, když to na druhé je to něco jiného. Co jsem dával pryč, jo, Bowmastery a takhle teda jo. OK, udělám to takhle prostě. Zase kdybych viděl Ortega, tak bych tam byl ten kolaps. No není to optimální, ale mám Chalice, která ho nějakým způsobem zastavuje. A mám Fable. Takže si to určitě nechávám. Asi si počkám, že si tady můžu jít na nějaký tolcí se zahodit mu nějakou kátrovačku. Mě přijde v pohodě. Tak co dáš nějak pipu? Nedáš. No, začnu prostě tady čelistí. Uvidíme, co se stane. Prošlo to. Tak a teď je otázka, co si dělat s tím Ragavanem. Respektive jestli se obruší zachraňovat, když mu bude zabíjet. Protože samozřejmě 3-2 není nějak skvělá proti 4-4, ale momentálně mám čelest na stole, takže by možná nemusel být schopný hrát do hry. Pak další věc je, jestli chci hrát fečku nebo tohle, ale je ty 3-2, takže možná chci nějak jakoby tak fečkovat teď. Aby se mi nedělá nějaká smůla. Asi se ho zachráním. Samozřejmě chápu, že mi může dát tady prostě nějaký bossage potom, nebo zabíječku dáme ty Raina a ty Ragnar nebo až tak dobrý a ten Undying Evil by byl možná potom dobrý nějak s tím Fablem otočeným nebo Furym nebo něco takového. Takže může nastat nějaký scénář, mi to potrestá, ale celkově mi to přijde prostě lepší to zahrát. Ono mi to zabíjení nemá, no, tak to je jedno, se to říkám. Je dost možný, že mám nějaký draw prostě s hodně těma 3 dropama kaskádovýma a ta čelice zastavila, no. Rozhodně bych se nezlobil, kdyby to tak bylo. Taky je možný, že chtěl hrát kolem tady toho a zabije mi to až teď. To je samozřejmě nějaký dost možný. To by bylo vlastně docela chytrý, vzhledem tomu, že třeba věděl, že stejně nebude moc hrát ten 3 drop. Tak to týpek docela vytušil. To by jako dost lidí neudělalo, ale jako dává to smysl samozřejmě. No, já si ten Evil stejně zahraju, protože když mi prostě nějak pak zničí ten Fable, tak mi nic jiného nezbyde. A Rainy momentálně zahrát nemůže. Tak asi nechci jakoby přijít úplně o všechno. Tak to prostě zahraju. Zahrál dobře týpek, no.
Tak co, jak to dopadne teďka, kámo? Tak to nedopadlo úplně optimálně. To nečekal teda, že má, ono se tam dost často teďka, nebo jakoby, asi se to tam prostě normálně hraje, ale fakt poslední týden jsem dostal endurancí ani jednou. Tak jsem si dostal, ty lidi místo toho hrajou prostě nějaké tři dvojky nebo něco, nebo že to prostě nesejdu. A... No, na výsledný kolo to soupeř zahrál tak nějak, jsem si říkal, že ji spíš jako nemá. Ale dopadlo to úplně optimálně. Tak, teďka otázka, jestli chci zahrát nějakou zemi, protože samozřejmě si můžu líznout Fury, kterou bych chtěl potenciálně třeba zahrát. Ale možná tady ty země prostě chci zahradit do toho Fable a to taky domů se nechat, jako tak hra asi bude dost grindy a chci mít co nejvíc karet, to jde. On mě to teda stejně může zabít, no jako přijme to v pohodě. Ale rozhodně se tady těmi nejsem jistý. Rucička byla nepříjemná. Co tam máš, kámo? OK, s tím se dá pracovat. Tak to znamená, že nemá asi země, takže má na ruce 4 nadlendy. Což není úplně ideální. Ona teda hodně z nich můžou být kaskády. Ale chvíli se odlízná odpověď tady na to, což má Otavaru, Borouvra, nějaký zabíječky, tak to může být dost nepříjemný, no. Jestli samozřejmě líznu Fury, že jo? Nelíznu. Tady ty karty nic nedělají, takže asi budu taky numovat. To vypadá. Asi to udělám hned, protože můžu dostat u 3 dvojkou. Myslím, že to... Tak funguje, že to je trigger. A víc se může mít další endurance. Doufal jsem teda něco lepšího, ale jsem se samou karty, které nic nedělají. Tohle je mimochodem dost brutální kombo v tomhle matchupu, jsem zjistil, že prostě dost často to na to dochází, ta hra, že mám hodně odpovědí na tyhle rejny, tak ví dost grindy, takže prostě ten Fable se nějak otočí a on to musí nějak řešit, že jo, je to prostě silná karta, tak vám budu dát zabíjení, mu dáte tímhle a zase vám to otočí, když je ty další karty, tak je to fakt dobrý, no. Doufám, že by teďka soupeř dal Orion Revealed, ono je teda Fury by byla dost nepříjemná. Je možný, že on s tím chce počkat, aby zabil i tohleto, ale... On už teda dva Orion Revealedy zahral, tak by nemusel mít další, ale vypadá to, že dost možná, jo. Jo, Fury, blbý. No, a soupeř začne tlačit. Chtělo by to svojí Fury. Jako pořád můžu bloknout a zkusit dát tohle a doufat, že nic nemá, no. Je tady. Je tady. Asi radši zabiju tohle, kdyby měl endurance. To je trochu problém s tou čelistí, že nemůže teda na stůl dvě, no. Trochu nějaký lidi se mluvám. To je samozřejmě nepříjemný. Já se tady nějak stišit, pardon, já se tady stiším. Nevím jak, prostě jdu pro Facebook a doufám, že mi to nebude chodit. No. Pro to, že oba nic nemáme. Tak
Já aspoň jezdím za dva. Jestli jsi nějakýkoliv grífa nebo tak, tak by to bylo, tak je to super, že pak doroste pomůžete dávat to reflexí. Já se teďka nabih do té tři bojky nebo co se tady děje. Oh, já jsem úplně dement. Já jsem tady něco řešil s tím Facebookem a úplně jsem na to zapomněl. Bože. Můžete mi prostě přestat psát, tak jak se to stišuje, to jo. Nevím, jak to nejde. No nic, to je hrozný tady to. To byl samozřejmě strašný útok. No zprávě pro mě na to prohraju. Oj bože. Na druhou stranu, jakoby, nevím, ta šance, že to má, nebyla až tak velká. A nevím, jestli bych ho prostě zrovnal. Takže jako nebylo to úplně jasný, ale samozřejmě takhle to vypadá úplně strašně. A asi jsem vlastně neměl ani fečka, že mám deku push, na to jsem zapomněl. Já jsem z toho teďka trošku nějaký špatný, že to je prostě pokaždý to, když vás někdo se čím otravuje nebo tak. A vy to řešíte, tak pak prostě na chvíli ztratíte pozornost a boom, hnedka trest, jo. Jako je možný, že stejně vyfladím a prohrál bych stejně, ale... Je to nepříjemný prohrát proti rajdům s aktivní čelistí celou hru na stole. Jo, ono teda vypadá, že on neměl žádný kaskade spolu celou hru. Myslím, že to teda teďka zruší ty rajdy. Což je jako fajn. Fiore, prosím. Dragaman. Záchrev naděje. Teďka určitě hitnu jeho Fiore a nebudu jí moc zahrát, čo? To je jasný. Ale to je aspoň něco, co můžu zahrát. Aspoň jsou kartu, to je fajn. Tentokrát už to nefečnu, protože tam mám ten push. Jako ještě, a to nejsem tak hrozně, jestli on se teďka nic nelíznul, protože ten Raga má potenciálně liší karty navíc. Mám ještě nějaký kola, než budu muset blokovat. Navíc kdykoliv můžu líznout nějakou akční kartu. Takže teďka už to není tak hrozný, potom co jsem si líznul toho Ragamana, ale samozřejmě kdybych měl ve hře, jo, ani neutočí, no, tak to je dobrý docela. Otázka, jestli ho chci prostě zahrát. Je to špatný proti Fury potenciálně, na druhou stranu sízny Fury, tak je to stejný blbý. A můžeme to tady nějak vytrestat, že jsem to nezahrál. Například, když prostě potom v tom hitnu nějakou dražší kartu a zároveň si líznu třeba Shield nebo něco takového, nebo Fury nebo něco takového šíleného, nebudu moc zahrát všechno dohromady. Nevím, jestli je tam nějaká jiná karta, která mě trestá. Kromě Fury. Jako když slížne Fury, tak je to tak blbý, že prostě to zahraju asi. Ale nejsem si tím jistý. To si zahrát nechci, protože podle mě nedává nic moc smysl, co by mohl mít. Třeba kdyby měl jakýkoliv zabíjení nebo bytost, tak by podle mě utečil to endurancí, takže... Může mi teoreticky nějaký cascade spell. A vytrestalo by mě to, když si teď klízne naturalizou, já jsem to nezahodil toho cizou. Ale nevím, přijde mi lepší počkat. Kdyby si třeba jízl Lorion Reveal, tak prostě pak tato cíza bude něco dělat. Jo. No tohle je samozřejmě ten problém, když jsem odsledoval ty Void Walkery, že to by bylo teďka dobrý, že by to si mohli nějak tlačit. A možná tam nechcete mít 4 Dragovany. Je pravda, že oni na to mají skoro vždycky, nebo hodně odpovědí,
mají Fury, Fire Ice a tohle to. A je to špatný proti 4-4 a v takovýhle hrách, když si jízdete 2, tak je to blbý, že je možný, že chcete jakoby jednoho sledovat, no to je určitě. Čo je možný, rozhodně neříkám, že sleduju úplně 100%, ne? Protože si soupeř možná líznou Fury, nebo aspoň nějakou jinou další bytost, no. Možná další Endurance. Ok, to ještě není tak možná špatný, protože to můžu vyměnit teda to další Ragavan. Takhle funguje? Tak to jsem vůbec nevěděl, tak to ta čelist je asi jakoby dost horší kvůli tady tomu. Tady to je dost svačí. To je poprvé, co se mi tady to stalo. Je pravda, že na to asi většinou potřebujete dost many, ale to je celkem cool. To mi vůbec nenapadlo, to asi se má zahrát tuto cizu. Že vlastně dával jsem se, že musím mít tady tohle. Já jsem si říkal, že kdyby to měl, tak by blokoval to Ragavana, ale on jakoby asi věděl, že tohle přijde a chtěl tohle udělat. Mě vůbec nenapadlo, že je to nějaký trigger, který může tím takhle to, no. A víc je teďka zastavený navždycky. To je dobrá odpověď na to. No to jsem prostě mrtvý. Já jsem se aspoň vyšel něco nového, to je cool. Tak jo, video je minimálně momentálně hodinu a půl dlouhý, tak si dám ještě jeden match. Ale celou ligu asi nezvládnem, se omlouvám. Ale ještě jeden se tam vleze. Tak jdeme na to. Viděl jsem jednu zemi a viděl jsem Griefa, tak jsem tak nějak předpokládal, že mám s kým do prvního, ale vypadá to, že ne. Vlastně ani nemůžu nic moc nějak extra dělat. Na druhou stranu, jakýkoliv schém, co si říznu, jakákoliv země je dobrá, Ragavan je taky docela dobrý draw, další to cizí je taky dobrý draw, takže jako já reálně vlastně nemám až tak moc karet, který by nebyly dobrý. Asi si to nechám, jako je to šílený, ale chci to zkusit. Mám fakt hrozně moc slider, jo, prostě. Mulligan se může dost vymstít. Dvakrát Teferi a Binding. No, asi jsem Binding prostě. Ty Teferi můžu nějak dostřelovat, navíc teoreticky. Já nevím, si můžu říct další Binding a pak ho budu chtít nějak skemnout a nějak mě vysvačí. Jo, mi to přijde v cajku. Pojď za mě, nebo skem. Ace. Easy. Tak on má dva Teferi, takže je možná lepší ho nějak boumasterovat, než zahra Boywalkera. Na druhou stranu jakoby jednoho projedu, on pak dá Teferiho. Já mu dám reakci boumastera, nebude to pro ně ani tak nějak moc dobrý. Jakoby jde o to, že ty jeho play s Teferim stejně nebudou moc dobrý, takže když to bude jeho play, tak se na tom stane dobře, protože ho tady složí těma boumasterama a pokud se bude lízat nějaký jiný karty, tak je asi lepší mi věřit toho Voidblockera a nějak mohli zalovat ty karty a tlačit a tak, no, ale jako rozhodně s tím nejsem jistý. Samozřejmě bych mohl tady nějak griefovat, ale přijde mi, že bude v této hře daleko lepší
mít tady value kartu, než naopak o value přijít, hrát to se za 4, nechat si ty boomastery a tak dále. Takže... Teferiho se moc nebojím. Možná kdyby měl Bowmanu víc, tak bych to jako zvážil, že by může dát nějakým ringem nebo něco, ale v tomhle tom kole mi to přijde v pohodě. Navíc on se ještě, když jsme tu kartu z Teferiho, prostě uvidí brzo víc karet a bojím se spíš karet za 4. A když si jsme země, tak to prostě můžu zahrát za 4, když si jsme nějaký spell, tak to jako možná teďka zvážím, uvidím, jak se to vyvine. Uf. OK, jsem ani nevěděl, jestli tam hraje něco takového. Vy jako ani nějak jste nevěděl, jestli teďka líznout zemi. Asi si líznout prostě. Přijde mi lepší, tak ta situace toho Rakamana mít prostě na stole, než ho tady nějak dašovat. Pak ho máte na ruce, jak vám to nevychází s manama, nevím. Ani podle mě žádný sweepery nebo to tak nic nehrajou. Stejně mi asi bude tím Teferim vracet toho Voidwalkera a prostě jako Ragavan, když projíždí, tak je lepší na stole, že jo? Než ho tady nějak dašnout, jenom abych ho měl za dva a pak stejně použil ten treasure, kde to vlastně jakoby na stejno, ale pak máte toho Ragavana na ruce. Jako defaultně je lepší ho prostě hrát do hry, samozřejmě záleží, někdy třeba víte, že má i velká šance, že má zabíječky a je zatapovaný zrovna, tak ho prostě chcete nějak projet, nebo chcete hrát kolem sweeperu. Jako je spousta důvodů, proč ho dašovat, ale přijde mi, že obecně ho lidi dašujou jakoby mnohem častěji, než by měli. Tohle je možná důvod, ale takhle to můžu zastřelit, že jo. Takže to je pohoda, takže on samozřejmě asi kreativitu to vypadá, proti tý jsem nehrál, ani nepamatuju to. Ona teda asi když vyšel Bowmaster, tak se ta karta urozhoršila. Respektive ten balíček, kde můžete střílet ty dwarfy, že jo? Co nevrátíš, kámo? Nic. Zajímavý. Jak já to udělám teďka? No prostě Ergon jede do něj a tady jedu do ty práče. Byl bych radši, kdyby ten Teferi byl mrtvej, abych měl aktivní terminačku nějak potenciálně. Ale buď nechám říct Teferiho a budu mít na terminaci, anebo nechám projet Ragavana a budu moct zahrát Griefa. Takže je to asi v pohodě. OK. S tím jsem v cajku. Jako může se to vždycky stát, že teďka něco zahodím, on má ruce fečku a to brekne si kreativitu, to by samozřejmě bylo nepříjemný. Ale i tak bych zahodil prostě toho Griefa. Jako ani jedna si karet mě extra nevadí. Teferi... Já můžu vrátit Dragavana, ho střelím a dalšího Teferiho. Jako ani jedna si karet nemoc nevadí, no. Co to šedou profesi, mu může najít něco fakt dobrýho, já budu muset nějak řešit ty toho Teferiho možná a bude mít ještě dostatek životů, aby to zahrál a pak se Antap něco udělal. Já si myslím tohle prostě spíš. Tak moc jít obojí, ale myslím si, že lepší si tady ty karty nechat prostě. Tak co kámo? OK. Jsem vlastně docela rád, že to vidím. Blbý bude, když se teďka...
A nevím, asi ani čemu může jako dát, jako nebudem se tak nějak, ničeho nepřijde moc. Tohle vypadá jako fakt dobrý matchup, no. Já mám to stejně jako minulé. Máme zase jako možná zabije toho Griefa. Jo, on vlastně si může udělat tady tokena. To jsem trošku pozapomněl. Že bych si mohl nějak něco extra dělat, no, ale jako aspoň to znamená, že nemá tokena ve hře, který ho může kreativitovat. Tak co já teď s tím, jako rozhodně nechci dostat kreativitou. Trošku zvažuju, že mu dám prostě Griefem za nula. A nechám si termonečka obou mástra. Možná lepší si nechat dvojblokra než terminačku. Že terminačka je taková safe docela prostě. Taky nemusím prostě toho Griefa vůbec hrát, no. Se trošku bojím, že zahodím tady do Griefa a Voidwalkera, on v reakci mi dá tady zabíječku a zbude jenom Bowmastera a nějak mi ještě přegrandí. Chci jít nějaký Fable, bude to ještě nepříjemný. Si pásnu prostě. Jako šance, že mi dá prostě fečka, mina a kreativita into counterspell je malá a je v takovém případě byste jednou tu terminačku. Další týpek, OK. Ten mi až tak nevadí. Tam skrýváš, kámo. Já jsem mimochodem exhalnul jednu tu minu, takže už mu zbývá asi jenom jedna, to vypadá. V případě, když to blokne, tak by neměl mít tokeny, že jo? Takže to je vlastně dobrý. Když to udělám takhle. On ještě tam teda má nějaký fable a asi nějaký jiný způsob, jak získat tokeny, ale rozhodně je to pro mě dobrý, když už nemá žádný aktivní miny. A nechci úplně misovat tady 3 damage. Ale jako je pravda, že možná kdybych ho nějak nejisto zabil a měl up tady terminaci s Bowmasterem, tak jsem asi safe. Teďka už mám tolik karet, že mi přijde v pohodě mu tím Griefem dát. Teďka už mám jakoby jedno navíc, takže si připadám safe, že i když se stane něco blbýho, že mám dostatek nějakého zbývajícího gásu, abych ho zabil. V tom minulém kole mi to ještě přišlo riskantní. OK. Škoda, že nemám doutyho ve hře, ale to se mi dá svítit. Nice. Tak, kreativita. Já jsem proti ní, podle mě za celou dobu, co hraju s Kem, nehrál, takže nevím moc, jak sejdovat. Blood Moon bude asi dobrý. Dobře, to se moc dobrý nebude, když máte Ferryho binding a tak a prostě se zatapujete za 4 many. Tohle je sorcery, to je špatný. Tohle teoreticky může být OK, protože ona si možná bude mít nějaký random artefakty jako treasury a tam ležet a je to prostě grindy karta. A na druhou stranu spousta těch jeho zabíjení je jakoby exiluje, no. Expoze jsou asi OK. Nevím, jestli tam chci nechávat nějaký jako takovýhle zabíječky random.
Ale jako nějaký instantní zabíjení bych asi jako tam měl mít, no. Mám pořád ty Bowmastery. Asi nechci mít moc prostě, protože mám mít nějaký jakoby jiný kontrolní gameplan a já tam prostě budu sušit zabíječky, to není úplně optimální. Taky nevím, jestli chci mít třikrát Blood Moon, že dost často si nemůžete dovolit se zatapovat a pak později už mají třeba ve hře Teferima nebo mají prostě up binding a nevím, mám to na to. Na druhou stranu mám jakoby spoustu discardů a tak, takže si to můžu nějak uhlídat. No, Fury asi nemusím mít tolikrát. A možná lepší terminačka než push, protože to reálně zabíjí toho Archona. Nevím, jaká šance, že na to dojde. Že ho tam prostě boukne za 8, jako stát se to asi může nějak, no. A tohle prostě stojí jednu manu, můžeme to umožnit takoby zahrát nějaký dvojdrop nebo třídrop a nechat si na ten push. Zkusím takhle, uvidíme. Já možný, že mít třeba taky jednoho Shieldreda nebo něco takového, není tak špatný. Já moc nevím, co oni mají v sideu. Se to asi dozvíme. To jo. Už jsem dlouho neviděl první kolo Grifa, to je vždycky skvělý pocit. Navíc k tomu mám nějaký follow-up. To vypadá nadějně. Asi dám píčku. Ono, když máte v deku Blood Moony, tak je lepší začínat těma fečkama obecně, protože si pak můžete říct Black Leaf Cliff, který je ve čtvrtýho kola ta play a už chcete prostě být nafečkovaný ty svampy dopředu. Tak, určitě musím si bot, to je jasný. Tady, co mi vadí víc? Jako mě moc nevadí ani jedno. Tady mi může nějak jakoby víc pomalit. Na druhou stranu ten Fable je token, on si může nějaký zvolit kreativitu. Uvidí díky tomu víc karet a tak. A to, že mi asi něco vrátí, mi tolik asi možná nevadí. Na druhou stranu on mi jako vrátí toho Dotyho a pak do toho budu muset možná nějak jakoby utočit tím Griefem, možná to bude jako nepříjemný, no. A já se hlavně nejvíc bojím tý kreativity, já se prostě vezmu tohle. Ono tě samozřejmě může dát stejně, že jo, ale přijde mi, že ten Fable to dělá víc like, takže to kreativitu dostanu. Vysvačí. Stejně musím zahrát toho Dotyho, no. Jako i zda na tom, že to dopadlo takhle, tak stejně ten Fable je dost možná lepší než ten Teferi, takže v pohodě. Explosiva jsou potenciálně dobrý draw, který zastavuje to kombo do určitý míry.
Teďka teda stejně budu hrát Fable, ale... Asi si najdu Swampu, protože mám dekuty Blambony. Šance, že budu potřebovat dvě červený, není až tak velká. No, snad to teďka nemá týpek moc dobrý. OK, to je dobrý start, to znamená, že ne kreativita. Možná vydá druhým Teferim. Možná jenom zabíječka. No, to je nepříjemný, ale ještě to není tak hrozný. Fable si chci nechat určitě, ten je brutální. Myslím si, že Exploziva taky. Tady když nějak budu ahead, tak budu chtít mít prostě nějakou odpověď na kreativitu. Takže Cliffu určitě zahazuju, takže otázka, jestli chci do tyho nebo na dom kartu. Už zahral dva bolty. Asi je do ty lepší než random karta, bych řekl. Není to něco. Můžu zahrát Ragana a Doltyho. Jsi spíš jakoby víc líbí zahrát ten Fable, protože prostě chci mít co nejvíc money, abych mohl jako dělat věci a zároveň se nechávat na ty Exploziva. Ale možná je to chyba. Kdybych zahrál dvě bytosti, tak mám dvě bytosti, které utočí potenciálně do Teferiho. Tak vám není možná tak důležitý ho hnedka zabíjet. To je důležitý jenom, když si vyzval nějaké Bowmaster nebo něco. Protože nebudu moc hrát věci instantně. Co tam vím ještě týpek? Jeho Fable, OK. Myslím si, že stejně jako minule si ten Olandy prostě chci nechat. Chci mít co nejvíc gásu. Škoda, že jsem to nemal dřív, ale to je dobrý draw tady to. Kasička bude dobrá. No, nejdřív prostě zautočím. Abych měl manu. On má zabíječku ještě, jo. Nechutný. Blbý je, že on teďka na ruce může mít to kreativitu, navíc si tady vidí karty navíc. Já můžu vlastně nechat se nějak na ty Exploziva. Dát Ragamana prostě. Asi musím, no. Pak mu tady však na konci kola tady zabiju, což není tak špatný vlastně. Možná by to dopadlo líp, kdybych zadělal to do tyho, zatím jako toho nic moc neudělal, no. Ale bál jsem se, že prostě vyfladuju. Navíc, jakoby, kdybych ho zahodil, tak by bylo kartu dál a mohl bych zahodit tu Kruxu. Trošku... To nedopadá úplně ideálně, ale tak... Co nechám zautočit. Sice to znamená, že bude moc použít ten treasure, ale kdybych to odpálil hnedka, tak on nemůže dát prostě fetchka into kreativita. A stejně teďka nemůže zahrát Archona, nevím, jestli tady to hraje nějakou moc velkou roli. Spíš ne. Možná jsem to neměl odpalovat vůbec, prostě nechat si to na stole. Ale vzhledem tomu, že mu teďka zahradím karty Kroxou, kterou chci skoro určitě zahrát, tak na to pak stejně nebudu mít many. Šance, že tu kreativitu pro špečku má, bude mít dost nízká, když mu teďka zahodím kartu. No vlastně můžu zahodit obě dvě, jo. Ještě nějak se vyšlím. Tady... One... Vidíme, co má týpek.
Než se zabije tohle, nechá se ty feráčka. Já jsem měl obojem do toho kvůli tomu, no, ale chtěl jsem si udělat treasure. Tam má dvě zabíjení. Tak to je dost nechutný. To je dost nechutný. Tam skočí tohle, lízím si kartu navíc Teferim. A nic. Takže mi dá dvěma zabíječkama, to jsem úplně nečekal, ještě takovýhle má, že jsem jenom nemohl dát Not Dead After All, prostě dva bindingy, no. Teďka, jestli si lízne kreativitu, tak je to GG, do. A co jsem předtím zahodit toho Dotyho, no. Já jsem jako věděl, že nebude nějak skvělý, ale prostě jsem si říkal, že je to nějak něco, co něco dělá, a bál jsem se, že vyfladím. Ale je pravda, že když jsem měl ten druhý fable, tak prostě kdybych si líznul ty země, tak je pak můžu zahodit do toho druhého. A potenciálně to mohlo nějak zlepšit ty moje play, nevím, no. Já on se vrátil takhle, OK. To jsem vlastně možná rád, sice mu to dá nějakou jakoby value navíc, ale zůstanou mi tady ty potvory ve hře. A no, vlastně jsem docela rád, že to vydopadlo. A dalšího, tak to je blbý. Jsou má karty na ruce, který můžu zahodit tou Kruxou. Jinak je tady. Už mě to trestá, že nemám dvě červený. Už mě to trestá. No, asi mu skoro určitě musím zahodit do kartu, co má na ruce, když nevím, no. Už mě nejlepší dát prostě do toho. No, ale tady dopadlo, ooooh. Já to vlastně nemůžu zahrát, Blbý. Přijde mi, že ať udělám cokoliv, tak to není moc dobrý. Asi bych měl zahodit tu kartu, dokud můžu. No, to by bylo lepší, ten by aspoň tlačil. On teďka samozřejmě uvidí nějaký karty navíc. Ono teda stejně by to mohl zahodit do toho fablu, takže to vlastně bylo asi v pohodě. To super, že mi dal 4 Teferi, no. No nic, a bluju tam bytosti. A doufám, že to bude stačit. On teda jako dost možná nic prostě nemá, takže jestli si nevíte tu kreativitu, jestli si pár blinků, tak já tady mám jako kruxu, možná to nějak vyjde, no. A spíš se bojím, že ne. Prismary command? Aha. OK. No ten Dota mi přišel dost strašný. To možná nějaký Collegance Command by byl lepší. Nebo Fury. To mi fakt přišlo, že nedělá nic. Jako na play se tam asi dva nechám. Zkusím to takhle. On má těch jakoby věcí na tom Furyho docela dost. On má ten Fable, má Teferiho, má ty tokeny. Možná to Fury je v pohodě. Jeden komand asi v pohodě, je to i způsob, jak rozbít to kombo, je to grindy karta, může to dostřelit Teferiho, vrátit něco. Jedeme asi v cajku. No, přijde mi, že tady to jsem nehrál úplně optimálně, ale... Já jsem tam do toho failu předtím zahodit to Dotyho asi, no. Mě tam celou smrkal na ruce. Nějak bych zahodil tu Kruxu do toho fablu, nebo bych tam nějak tu zemi, prostě bych jí flashbacknul, bylo by to úplně jiný, jo.
OK. Není to úplně nac, ale samozřejmě v pohodě ruka. Tady se asi stejně chci defečkovat swampu a chci si lízat země, takže prostě začnu klifou. Pro explosivě není ideální, ale možná budu moci nezavědět do toho fablu. Je možný, že nějaký kolegansko mám, to je prostě lepší než tady ta expoze, no. OK. Znamená, že je grief time. Jako kdybych na teďka ten command, tak můžu zahodit ten command a nechat se to boomaster, no. Jako ty expoze jsou asi střední dost. Takže to je bezbarvý a nemůžete to pičovat a vlastně ta karta není ani až tak dobrá. Je trošku asi misstep, aspoň jsem se poučil. Jako na to, můžu mu nechat prostě dvě kreativity a mít tady ty expoze, to je asi dost v pohodě. Zahodím tohle. Zahodím fable a čus. Ale jako no. Obzvlášť to, že oni se zároveň bourají, tak nemůžete mít ve hře, jako asi chcete mít v deku tak jedny. A já jsem tam mít oba ty komandy, ale je těžko říct. Tentokrát si asi najdu druhou červenou, minule mě to trochu panešlo. Navíc když podám Blood Moonem, tak je to stejně asi dobrý a ta jedna černá by měla stačit. Ale jako, kdo ví. Pará to nadějně. Si tady to nechci nechat. Spíš se asi chci jít na nějakou action kartu, no. Jako Blood Moon třeba. Ten by mohl být v pohodě. Už to vypadá docela nadějně. Můžeme dát kreativitu na můj, na můj věc. Může. Asi na tím přemýšlí týpek. Akorát když mi zničí explozivá, tak nemůže nic udělat, musím jít říct týčit Blood Moon a to znamená, že mi zůstanou ta explozivá, takže asi navíc se z toho asi něco vytečím. Já to není činčeme ty, ok. Doufám, že to není takový ten týpek, co prostě je v háji, tak odejde a neskupne. Tak co kámo. Já nic kom... stěžuje si v chatu. Taky mám nejradši. Tak co, kámo? No, tady tu hru asi neprohraju a vypadá to, že můj soupeř je idiot a rozhodl se mi tady zhorší den. Takže já to video tady ukončím.
už koukám, že je to něco kolem 2 hodin, takže ten pátý mač asi nestihnu. A pokud se vám video líbilo, nebo byste chtěli třeba něco změnit, něco dělám blbě, cokoliv v podstatě, dejte vědět. A dejte třeba subscribe na Jadě nebo něco, nebo mě na sociálních médiích, na Instagramu třeba. A možná někdy příště, mějte se, čau.